Já vás vítám na kanále Létající kokřík. Jsem moc ráda, že jste se na kanál vrátili a dnešním tématem bude píšťálka. Určitě jste se s tím setkali, že někteří majitelé místo toho, aby na toho pejska volali jménem nebo přivolávacím povelem, tak mají takhle píšťálku a na toho pejska pískají. Má to hned několik důvodů, samozřejmě má to svoje pro a proti a to si teď povíme. Proč to vůbec ty majitelé dělají? Oni to dělají proto, protože když na toho pejska písknete, tak v tom není to zabarvení té emoce. Už jsme si to říkali třeba u toho klikru, proč je ten klikr tak účinný, protože ten pes nepřemýšlí o těch emocích, s jakým přibarvením to bylo vysloveno. Tohodle principu třeba využívají myslivci při honech, ty taky na toho pejska pískají a ještě využívají toho, že to písknutí je slyšet daleko a můžete mít píšťalků na různých frekvencích. Takže můžete toho pejska naučit na unikátní frekvenci, jenom poslouchat, takže toho využijí myslivci, anebo taky třeba bačové, nevím, jestli to říkám dobře, takový prostě ty pasáci těch oveček na toho pejska pískají a mají různý krátký, dlouhý písknutí a ten pejsek se v tom naučí orientovat, co po něm chcete. To jsou teda výhody té píšťalky. Já to třeba používám, když jdu s celou smečkou ráno ven a nechci budit sousedy, abych volala pejskové nebo parchanti, tak prostě na ně krátce písknu a oni vědí, že když je krátký písknutí, že znamená celá smečka bez rozdílu jmen šupajdit v paničce. Tak. Jakou píšťalku? Máme víc druhů píšťalek, já bych začala materiály. Můžeme mít píšťalku vyrobenou z nějakého parohu, přírodní, můžeme mít takovou píšťalku plastovou, anebo můžeme mít píšťalku železnou, určitě to všichni znáte, takový ty železné píšťalky prodávají se v těch zverimexech do stovky, říká se ultrazvukový, můžete si tím šroubečkem naladit sami tu frekvenci. Já teda s tím moc dobré zkušenosti nemám, protože se mi vždycky ty píšťalky rozpadly u toho šroubku na dva kusy a ztratila jsem ji. Navíc nevíte, na jakou tu frekvenci jste to naladili a ten šroubeček je tam fakt pohyblivý, takže vlastně v podstatě pískáte skoro furt hodný. Pojďte. Skoro furt pískáte i jinou frekvencí. Já mám ráda tady ty plastový, protože tady tohle je píšťalka speciálně lovecká pro retrievery. Tady je vidět ta tónina, když ji ztratím, můžu si koupit tu samou tóninu a ještě tam výhoda, že v zimě vám nepřimrzne k puse a nedopadnete, jak ty kluci v obecné škole, jak oblizovali to zábradlí kovový a nechali tam takovou tu kůžičku z toho jazyka, takže to se vám s těmahle plastiákama nestane, ani se vám nerozpadnou, protože jsou z jednoho kusu. Tak, co když tu píšťalku ztratím? Teď si říkáte, já píšťalku ztratím, budu muset toho psa naučit na tu novou tóninu. Buď to máte takhle píšťalky, kde máte přímo napsanou tu tóninu, koupíte novou, není problém, a nebo tam jde spíš o ten princip. Jakmile tomu psovi ukážete, co s tím zvukem dělat má, že po tom zvuku má třeba přiběhnout nebo zalehnout, tak už není těžký, když koupíte třeba píšťalku s jinou tóninou, ho to přeučit. Jsou to 2-3 nácvikové opakování a ten pes to chápe. Jo? Stejný je to, jako když se ptáte, a co když já ztratím ten můj klikr, nebo si vám jiný na tu procházku, já řeknu, no úplně nic, jednou dvakrát tomu psovi ukážu, že dneska zní klikr takhle. A tak to prostě ten pes ví, co s tím má jakoby dělat, zgeneralizuje si to chování na tu jinou tóninu. Tak jo, tak, jak naučit? Takže naučíme to tak, že pískneme a jakmile ten pejsek na to nějak zareaguje, nabídneme mu pamlsek, vlastně mu spojíme písk, rovná se odměna. A uděláme to tak dlouho, dokud nedostane ten reflex, písk, běžím k paničce. Já to teď dávám na tom příkladu přivolání. Je to v podstatě stejné, jako když naklikáváte klikrem toho psa. Tak jo, mám tady takový dva dobrý adepty. Píšťalkou nepolíbený. Ještě je potřeba, pokud máte takhle nějaký profi píšťalky, opravdu ono se na ně fakt hezky píská a nacvičit si přesně to písknutí, který bude znamenat to ke mně, přesně to písknutí, který bude znamenat to zadavnování, to lehní a tak, aby vy jste to uměli a tomu psoj to furt tak jako neměnili tím vaším špatným pískem. To je taková trošku nevýhoda těch kvalitních píšťalek. Tak jo? Zavoláme si tady nějakýho pejska. Bobby, pojď. Bobby, pojď, hned.
skupinka nám běží, super, pochválíme, připravíme si pamlsky, připravíme si píšťalku, super, jo, viděli jste tam ty uši, super, to hrozně zajímá, super, a takhle vlastně vy naučíte, že to písknutí znamená utíkej pro pamlsek, jo? Musíme to s odhozením, protože ona teď na mě kouká, takže já odhodím jeden pamlsek a jeden si nechám v ruce. Čerka. Super. Super, skvělý, tak, super. Miko, čerka, běž. Jo, tady vidíte, že to cvičení je strašně lehký, hodná, konec. A ono se jí ode mě nechce, protože jsou to v podstatě pro ní pamlsky zadarmo, protože to cvičení je hrozně lehký, nemá to na ní žádný extra požadavky. Proč jsem necvičila s Badym? Protože já jsem si zavolala Bobinku a ten oční kontakt celou dobu šel na Bobinku, tím jsem ukazovala, že s Badym teď necvičím. Pokud byste chtěli se dvěma, můžete to rovnou trénovat se dvěma. Ještě je ta pištělka dobrá, pokud máte hluchýho psa, nebo nahluchlýho, tak většinou tu frekvenci líp slyší, než to zavolání. Super! Jo. Super! Vlastně takhle bude jak na krvníku. Šikovná, jo. To je vlastně nějaká to? No jasně, v klidu. Tak, konec. Takže takhle jste jenom viděli ten princip, jak naučit to přivolání. Teď mám trošku to, že Bobinka je ovčák a ona má hrozně takovou tu potřebu se zavděčit psovodu, jo, vidíte, tady takhle stojí sama od sebe, chce být s tím psovodem, takže pokud nemáte ovčácký plemeno, bude to vám trvat díl a já bych tady asi s ní moc jako neukázala, než bych tady pískala a když na mě kouká, jak to nemá moc se. Tak a když máte tu základní fázi za sebou, že pískáte, dáváte odměnu, tak další fáze je, že odhazujete pamlsek. Nevím, jestli se mi to povede, protože Bobina je ovčácký plemeno a vidíte, jak ona má takovou touhu zavdět. Bady. On je hluchej. Ticho. No ticho. Zavděčit se tomu psovodovi. Nevím, jestli se mi to povede, mu teda pamlsek. Hele, běž. Počkáme, až se sežere. Víš, jestli jsi Jouda. Takže takhle postupně to budu stěžovat, že budu vyhazovat pamlsek, že budu pískat ve chvílích, kdy ona to nečeká. Buddy, buď ticho. Buddy. No, jasně. Takže budu jí to takhle stěžovat tím odhazováním, anebo třeba budu pískat ve chvílích, kdy ona to nečeká. Takže jo, tady máte návod jak na pištělku. Myslím si, že to není špatný cvik. Může se vám třeba hodit, když ztratíte hlas. Nebo něco, může se vám ta pištělka fakt hodit. Tak jo, děkuju za pozornost, jsem moc ráda, že jste vydrželi až do konce a pokud se vám videa líbí, můžete zaškrtnout zvoneček, aby vám neutekly žádný nový další videa a moc budu ráda, pokud zaškrtnete i vedle, tlačíte odebírat a dáte si odběr. Děkuju moc, mějte se rádi a bavte se se svými psy. Ahoj!